Takže ahoj, tady je Regan Pingwatcher a je tu se mnou. Jo, a jdu si tady koupit čiráka, o můj bože. Já se hrozně tak megálně těším. No, pokud mi to neskazí babička, samozřejmě. Ne, musím si pohnout, takže to bude Big. Počkejte. Ne. Bude to Big Brother. Už je velký bratr. Ne. Velký bratr. Oh. OK. Jej. Už si ho kupuju. Jej. A zatím to střihnu. Takže už ho mám, o můj bože. A už máme obě dvě mamuty. Jo. Takže já se s váma loučím pro toto video. I tady s Elsou Big Yard a už i tady s nějakou Queenly, nevím. A já se s váma loučím a ahoj!